Večer v rytmu salsy. Tak to by se dala popsat další akce v restaurantu u Gorana v pátek 11. září. Pro zájemce byly připraveny lekce základních kroků. S pestřením se staly míchané nápoje. Hosté si mohli také pochutnat na vybraných specialitách. Bazárek především dětského oblečení zorganizovaný městským obvodem Hošťálkovice se uskutečnil v sobotu 19. září. Z důvodu malé účasti se však přesunul do prostoru restaurantu u Gorana. Městský obvod se rozhodl tuto akci zopakovat, a to dne 17. října 2015. Pokud máte zájem se zaregistrovat, můžete tak učinit do 11. října u paní Marie Najvárkové osobně, telefonicky na čísle 599-428-106 či e-mailem mnajvarkova@hoštjalkovice.ostrava.cz. Již 17. ročník cyklu jízdy ostravských starostů startoval v letošním roce v našem městském obvodě. Tradiční sportovní akce, jejímž účelem je seznámit s novými stavbami a opatřeními pro cyklisty, se zúčastnilo více než 30 cyklistů z řad vedení jednotlivých ostravských obvodů. Zastoupení našeho obvodu se ujali zastupitelé paní Vojtková a pan magistr Jureček. Poprosím jenom o disciplinovanost, protože je nás moc, ať se nám nic nestane. Budeme se trošku poponáhlat, protože ve dvě hodiny má pršet, tak ať jsme ve dvě Od startování hodiny... se ujal starosta inženýr Jaroslav Kůčka, který přítomným popřál především šťastnou cestu. Aby ten dnešní závod, kdy se od nás startuje... To bude závod, pane starosta! No, případně pro nás velikostní kolo. Kategorie. Bude to závod ovšem bez dopingových kontrol. Takže ne, není problém jako s nějakým posilňováním během závodu. Takže já bych vám chtěl jenom popřát, aby ten dnešní, nebo ta dnešní jízda starostů byla stejně, měli více vydařena než ta před těmi 4 lety. Abyste, jak říkal pan Krejčí, ty 2 hodiny v té Polánce u toho guláše, tu jízdu hodnotili stejně pozitivně, stejně nadšeně a těšili se už na ten další ročník. Trasa jízdy pokračovala z Hošťálkovic přes Třebovice, Porubu a Svinov do cílové Polanky. Ahoj, hej se. Ahoj, díky. Čau. Jo, tak jo, na pohodě. Jo, ahoj. Dejte se. A co vám to vydá? A to jdete ve dravě. To je to.